Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího čtvrtý dne of Legends. Za tuto dobu byl 1. duben, takže jeden den jsme ztratili, jeden den ty média se spíš soustředili na to, jak co nejlíp napálit svoje čtenáře, než na to dělat nějaký seriózní tisk. Taky člověk nevěděl, čemu má věřit, ale něco jsme přece jenom našli. Po tohle době se musíme kouknout na covidovou situaci, protože jak můžete vidět z tohohle grafu, tak počet nakažených dále klesá a klesá. Což je divný, protože po každý, co jdu ven, tak vidím lidi, jak to mají čím dál víc a víc piči, ale možná je to tím, že právě tady stoupají ty teploty. A nebo taky už to nemá pomalu kdo chytit. 12. dubna by se konečně mohly otevřít okresy a mohl by se zrušit zákaz nočního vycházení. A také by se mohl do školy vrátit 1. stupeň základních škol. Nicméně ve spousta zemí, kde se rozvolnilo, se potom ta nákaza zase zvýšila, pak se to zase uzavřelo, takže neberte to rozvolnění tak, že ten virus je pryč. Ne, berte to prostě tak, že ta situace už to nevyžaduje. Pořád byste si měli dávat bacha. Bacha si dejte i na sčítání lidu po 10 letech. Opět Český statistický úřad počítá, kolik lidí a jací jsou na území České republiky. Tentokrát nově ten formulář můžete vyplnit i online. Ještě na to máte poměrně dlouhou dobu. A dávejte bacha, je to povinné a když to nevyplníte, tak vám hrozí pokuta až 10 000 korun. Tady tenhle hovat v Náchodě zašel do nemocnice a prostě to tam vylútil. 8 sester, který každý den chodí na 12-hodinové směny bojovat v první línii s covidem. Každý den vystresovaný, otlačený, musí teďka ještě po práci řešit nový doklady, protože tenhle vocas 8 sester okradl. Tam přišel do té nemocnice a vzal jim jejich osobní věci. Podle bezpečnostních záznamů ten cápek nejde moc rozeznat, ale kdybyste ho náhodou někdo viděl, kontaktujte policii. Tento týden se stala docela velká tragédie a zmíním to tady, protože byste si měli ve Friedlandu kolem toho jezu dávat pozor. Tam taky někdo krade kolem toho bezpečnostní pomůcky, takže když tam někdo uvízne, tak má docela blbý šance. Někdo se nechá uníst vodou, ten jez ho spláchne dolů a jak tam působí ta gravitace, tak potom se tam točí pod tou vodou a je těžký se dostat znovu nad hladinu. Tentokrát se to stalo nějakému mladému muži, zahučel tam, další dva muži za ním skočili, že ho zachrání, zemřeli všichni tři, takže dávejte na to bacha. V Belgii někdo si vymyslel jako aprilový žertík, že bude festival v nějakým parku a sešlo se tam 5 000 lidí a je mi z toho normálně nagrc, tyhle policajti tam musí rozhánět v parku lidi jak malí děcka, jenom protože oni sami nejsou schopni pochopit, že tady mezi náma je nákaza a že se mají chránit a že mají dodržovat něco. To je prostě úplně v prdeli tohle. Dívejte se na to. Člověk, který tuhle událost na Facebooku vymyslel, by se měl nad sebou taky zamyslet, protože co se asi stane, když na Facebooku si vymyslíš událost, že tam bude festival a že tam bude vstupný zdarma a účastní se spoustu remonovaných DJů nebo Daft Punk, který se rozpadal, možná z toho jim to mělo dojít, že to je vtip jenom. V Americe u Capitolu zase někomu totálně jeblo, protože si řekl fajn, dobře, jdu vzít svoje auto, narvat toho do policejního checkpointu bezpečnostního a pak ven vylezu a začnu někoho bodat. Jeden policista na útok tohoto mladíka zemřel, než byl postřelen, a pak později zemřel. Tento mladík trpěl deluzemi, paranojou a myšlenkama na sebevraždu. Což je strašně pěkný, ale nechápu, proč by měl někoho brát sebou. V Rusku náš svrchovaný vládce Putin byl vyhlášen jako nejvíc sexy Rus. Už zase. Velice bizarní anketa proběhla v Rusku. Putin získal od mužů 18% a od žen 17%, že nejvíc sexy muž. Na 68 let docela dobrý, ale co jiného čekat od Ruska. V té samé anketě pětina lidí taky řekla, že v Rusku žádnej sexy muž není. A další pětina řekla o sami o sobě, že
že jsou oni nejvíc sexy Rus. Poté Navalný vyhlásil hladovku, je pořád v tom nejhorším trestanickém táboře, má zdravotní potíže, nemůže pomalu chodit. Tak pro jistotu nebude ani jíst, aby tu systematickou likvidaci jeho osoby ještě víc urychlil. Pochybuju, že tím, že bude držet hladovku, někoho donutí dělat něco víc pro něj. A byly pořízeny záběry, jak Rusko převáží tanky a nákladňáky na hranici s Ukrajinou, aby tam podle svých slov podnikali taktická cvičení. Ukrajina se domnívá, že to je všechno pro eskalaci konfliktu na Krymu. Rusko říká, že tam jenom jde cvičit a jestli Ukrajina bude něco dělat, tak je zničej. Já nevím jak vy, ale já těm Rusům nějak moc nevěřím. Za tu samou dobu další země vyhostila ruské diplomaty, protože podezřívala ze špionáže. A tady těchto zemích už je docela dost hodně. Winchesterská univerzita odhalila sochu Gréty Thunbergové za 750 000 korun. Samozřejmě se vůči tomuhle kroku objevilo spoustu kritiků, tak jsem zvědavý, jak dlouho tam socha vydrží. Zatím tam je, myslím, 4 dny a ještě se nic nestalo, což je zajímavý. Druhá sezóna Zaklínače už je dotočena, teď stačí jenom počkat na to, až to sestříhají, což určitě bude rychlejší než to natáčení, protože střihači si mezi sebou covid neroznesou. Jsem si docela jistý, že druhou sezonu Zaklínače bude moc vidět ještě tento rok. Total Accurate Battle Simulator opustil Early Access, dostal update na verzi 1.0, který přináší multiplayer. Já jsem tuto hru ještě nikdy nehrál, myslím si, že teďka bude ideální moment ji vyzkoušet, takže můžete čekat nějaké first feel video. A na apríla Fortnite ukázal tenhle Stonks skin, akorát teda, že to nebylo vůbec aprilovej vtípek a ten skin skutečně do hry přidali. Protože k čemu jsou korporátům nějaký vtípky, když na nich nemůžou vydělat. Tato další zpráva je pro obrovské pamětníky. Pokud máte rádi Vietcong, tak určitě rádi uslyšíte, že bývalí autoři společně s veteránem Jarkem Kolářem zakládají nový tým InGame Studios a pracují na kooperativním FPSku, tak snad to bude podobná legenda jak Vietcong. Vlastně další věc je pro pamětníky, protože jestli se vám líbil Total War Rome, tak ještě tenhle měsíc vyjde remaster této hry. Já si myslím, že to je opravdu velký remaster, protože když už se předělávají modely, tak to už podle mě hraničí s remakem. Tak to by bylo pro tento díl všechno. Ano, nebylo to hodně, ale tak snad tenhle bobrovský kvík vám spraví náladu. Tak tebe. Choj do piče, taky to dám. Asi musím takhle teda. Co? Co? Co dělá ten Penflinger teďka? What? Hej, hej, ale Penflinger. Mrzáku. Ty koko! Aj, jej! Wait till you see the. No. Yeah. Ah. Dlouhodobý otvírání, borci. Nikdo není chytrý. A byl dobrý. To vychodit to koše. Vychodit to koše, tatínku. Vychodit to koše. Vychodit to koše. Vychodit to koše.
Kámo. To nemůže být tak těžký. Nemůže to být tak těžký. Já jsem to sice nikdy nedal, nemůže to být tak těžký. Ty kokot. Kámo Ronaldo, ty vole, dělej něco, však budeš miliardy, ty čuráku. Co to nemůže být tak těžký, kopnou do míče, dělej pičo. Kokot, normálně nesnáším tuhle tu skurvenou větu. To mu jebl. Ty kurvený vyjebány smrlavý pes. Nemám klavesnicu do piče. Ach jo, všichni jsou tam na A už, jo. Bacha! Ne, kamo, tam je! Last player standing. Nebyl jsem tu hodinu, lol, on je furt v té samé oblasti, XD, lol, Vojto, právě jsem se vrátil s nákupem, lol, ještě furt tady seš, XD, stihl jsem vyvěnčit psa, dokonce i babičku, uklidil jsem celou rodinu, nalil jsem si pivo, udělal jsem kávu, osprchoval se a seš furt v tomhle levelu, XD. Čau, Vojto, děkuju, že jsi na mě počkal, Vojto, stal jsem se kryptobaronem a ty jsi na mě počkal, díky. What the fuck? Chceš být dál, hreve, chceš být dál. Jo, už to jde. Tak to je shit. To je majzlo. What the fuck? Co s tím udělali s tou hrou? Řekněte mi, co s tou hrou udělali, ty vole. Zerý, cibule, maso, to píčo, tak složitý. Zelí, maso, cibule, zelí. Zelí, cibule, maso, zelí. Aha. Píčes. Tak, tohle je maso, doufám. Zelí, cibule, zelí. Dobře lidi, děkuju všem členům, kteří stále platí a podporují tento pořad. Bohužel, velký slovník z prostých slov má jenom 20% sledovanosti a už jsem znova dostal restrik pouze nad 18 let, kvůli tomu, že tam popisu nějaký hambatý činy a tak, že mi to přijde zbytečný nutit lidi, aby se přihlašovali nebo aby měli občanku, aby mohli vidět moje video jenom kvůli tomu, jak četl z prostých slova. S tím, jak počet těch členů upadá, tak pokud dosáhneme 500, tak vám přečtu další pasáž. Nebo bych mohl udělat za odměnu pro členy kompletní video, kde si to pročtem. Děkuji moc za pochopení a budu se na vás těšit v dalším dílu. Děkuji moc a mějte se krásně.